Polovina února je pro základní školy v Otrokovicích tradičním termínem pro zápis budoucích prvňáčků. S kamerou jsme nahlédli do všech tří otrokovických základních škol zřízených městem a jako každý rok jsme se zeptali, co školská zařízení nabízejí nejen prvňákům, ale i dalším žákům z vyšších ročníků. Přišli se vlastně zapsat děti, které mají, nebo rodiče s dětmi, kteří mají zájem navštěvovat naši školu. Naše škola nabízí především výuku v jazyku, vyučujeme spoustu cizích jazyků, jsme moderně zařízená škola, máme spoustu interaktivních tabulí, nabízíme moderní technologie, moderní výuku, máme k dispozici výuku i z tablety, takže jsme velice dobře vybavená škola. Předpokládáme, že zápis proběhne standardně, že nebude se ničím vymykat od předchozích let. Předpokládáme, že na naši školu přijde zhruba stejný počet žáků, jako byl v loňském roce, takže z toho odvozuji, že budou asi dvě první třídy, uvidíme podle počtu zapsaných dětí. Co naše škola nabízí pro příští školní rok? Nabízíme zaprvé standardní výuku, což asi všichni od nás očekávají, že děti, které přijdou do prvních tří, tak se naučí číst, psát, počítat a postupně se budou učit další věci potřebné pro život. Z těch našich projektů, které budou pokračovat dál, bych uvedla, zdravou školu, bych uvedla férovou školu, což znamená, že vlastně ono se to spojí i se zápisem, což znamená, že vlastně přijímáme všechny děti, i děti, které jsou nějakým způsobem zdravotně znevýhodněné nebo zdravotně postižené, přijímáme i děti s nějakým určitým sociálním začleněním, sociálním handicapem, takže vlastně opravdu jsme škola, která je otevřená všem dětem a předpokládáme a jsme rádi, že zatím to tak je, že jsme schopni všem těmto dětem poskytnout vzdělání na té úrovni, jaké oni potřebují. Samozřejmě těch projektů, které naše škola nabízí, je velké množství. Nedovedu teďka říct, který je pro nás nejdůležitější, ale v každém případě, kdo chce o naší škole se dozvědět, máme to na stránkách, jsme v místním tisku, takže myslím si, že ty informace všichni ví a kdo chce, tak ať přijde. Tak, když mě vytahovat barvičky podle toho, co řeknu. Takže, když řeknu sluníčko, jaká barvička tě napadne? Žlutá. Zkus ji vytáhnout, ať vím, že ji upoznáš. Tak, výborně. Když řeknu jablíčko, kterou vytáhneš barvičku? Červeno. A hezky to řekni, ano? Červeno. Dobře. Když řeknu švestka, jakou má barvičku švestka? A to je? Fialová. Thank you.
Tak jako každý rok vlastně jsme ten zápis tematicky zaměřili na probíhající celoškolní celoroční projekt, takže dneska to máme v takovém sportovním duchu, kdy se chystáme na olympiádu. No a ty olympijské úkoly v uvozovkách plní taky děti vlastně, když jsou u paní učitelek při samotném zápisu. Takže volíme opravdu takovou tu hravou formu, aby děti nebyly stresované. No a i při tom zápisu se vlastně objevují prvky ze způsobu matematiky, který u nás ve škole matematiku učíme, takže nabízíme výuku matematiky podle metodiky pana profesora Hejného a v těch předcházejících letech se nám ta metodika velmi osvědčila. Myslím si, že je to vidět u těch dětí, které tou výukou už prošly, teď už jsme vlastně ve třetí třídě, že opravdu tam dochází k daleko lepšímu rozvoji toho matematického myšlení. K té matematice ještě přidám, že vlastně hrozně důležité je pro nás taky to, aby děti se chytly v tom světě okolním, takže můžeme nabídnout zvýšenou dotaci pro výuku finanční gramotnosti, to je takové specifikum naší školy a plus další věc, kterou si myslím, že ocení hlavně rodiče dětí, které právě přichází k nám do školy, nabízíme rozšířenou logopedickou péči pro děti v těch nejmenších ročnících.